Čau, já jsem Franta Swiftu a v dnešním tutoriálu se naučíme Around USA, což je trik, který je založený na tom, že vlastně z každého kapu dáte spike, etern a tím to končí. Je to trik, kterým se jako každý ráno tak nějak jako rozehřívám, tak uvidíme, jestli dneska padne na první pokus. Myslím si upřímně, že ne, protože je to fakt trik, který je úplně za trest. Jdeme na něj. Takže vypadá takhle, malej kap, spike, etern a sakra. Vypadá ještě teď možná. Malej kap, spike, etern. Velký kap, spike, etern, zadní kap, spike, etern. Takhle ten trik vypadá. Na co si u něj dávat pozor? Možná je fakt dobrý se naučit, že vlastně když si nahodíte tamu na malý kap, potom na velký a na zadní, tak se naučit, aby ta tama pořád tak nějak jako dírou směřovala k vašemu obličeji. Tím se naučit, tomu se říká jakoby tama hole tracking a naučíte se vlastně to, že jakoby bude pořád na správném místě vůči vám a bude se vám jednoduše spajkovat. To je takový základ. Pak je hodně dobrý jako naučit se na litry etern. Prostě tak nějak, abyste ho mohli dělat prostě pravidelně a nedělal vám problém. Jakoby tyhle ty all-round triky celkově by měly začínat jako úplně podle nějakých jako základních pravidel. Možná mě on zase kaněla zase bude opravovat, ale tak jako takhle to mám v hlavě nastavený, si myslím, že to tak je. Že by měly začínat za prvé malým kapem a ten malý kap by úplně jako neměl vypadat nějak jako takhle. Jakože jenom takhle jako vykroutíte tu ruku, ale mělo by to být úplně nejstrávnic tak, že vlastně udělám ten malý kap nějak takhle. Že to takhle vykroutím. Teď jako spajknu a půjdu třeba na okolo Evropy, tak už jdu na velký kap jako normálně. Pokud budete třeba někde dělat jako nějaký kendama zkoušky nebo tak, tak by to mělo být vážně jako úplně prostě ta ruka vyvrácená na ten malý šálek a potom jít takhle. A taky byste neměl začínat velkým, ale vlastně začínat malým. Ale jako můj názor je takový, že ať si to každý dělá jako jak chce, jako to je příjemný, jenom říkám pro zajímavost, že jako fakt prostě OG trik Around USA měl vypadat tak, že začnete takhle malým kapem, jo, opadete éter a pokračujete dál. Začnu malým kalíškem tak, že díra ukazuje směrem ke mně, to je fakt takový jako základ. Spike, etern, ze spajku na velký kalíšek si to zase hodím stylem, aby ta díra ukazovala cca ke mně, spike, etern, a zase na ten base cap si to hodit stylem, jako aby ta díra, teďka jsem si hodil trochu moc před sebe třeba, byla by lepší, kdyby byla třeba tady, ale jde to i takhle, spajknu to a dělám etern. Jo, nevím, jestli k těm eternům něco řeknu, možná jo. Je dobrý, když to vyhodím, tak nějak jako sledovat tu díru, jak se k vám vrací a nechat to doma dopadnout na spike. Jako řekl, že ten trik je takovej, že k tomu není nic moc co říct, ale zároveň není úplně lehký, takže ho musíte hodně trénovat a jako časem se vám to dostane do ruky a půjde vám to úplně jednoduše samo. No, jakože co se vám může určitě stát, když to trénujete, takže jakoby si to nehodit tu tamu tak nějak před sebe, ale spadne vám třeba takhle. A jakoby to rovnou říkám, že je fakt těžší situace. Ale prostě časem se jakoby ten trik je hodně dobrý ho trénovat často, protože vás naučí jako právě ty různý východiska z různých situací. Takže třeba z tohohle to spajkuje fakt dobře, ale třeba když si to hodím nějak takhle tu díru, tak teďka vlastně jako je to takový těžší. Takže než abych to spajkoval jako tak, tak pro mě jednodušší si to spajknout jako bude takový poloviční éter na ten spike, takže třeba jako takhle. A když ten trik budete trénovat prostě fakt často, tak potom vám to pomůže v tom, že když budete třeba dělat juggly do kapu nějaký, tak vám to může spadnout ta díra různě, ale díky tomuhle triku se naučíte jakoby řešit ty situace vlastně. Že teďka to mám jako ani ne před sebou, ale mám to tak jakože nepříjemně vlevo tu díru a tak taky to pokusím se řešit jako éternem a takhle to jako spajknout. No a právě ten Around USA trik je takovej, že vás jako hodně naučí jako spajkovat prostě. Takže je dobrý ho trénovat často a dostat do ruky prostě celkově tu kendamu a umět ji ovládat tak, abyste mohli spajkovat po každé jakýkoliv trik. Tak jo, na závěr, na první pokus. Malej kap, spike. Etern, velký kap, spike. Etern, zadní kap, spike. Etern. A přídavek pingvin. Pingvin, spike. Etern. Co se?